Mám plachetnici. Jo, ta je krásná. Tyjo. Nějaké nádrže, nějaké menší přehrady. To já úplně nesouhlasím. Má spojené, nemá tam přehrady na hodnotu. Teď mám Jirku a Denčou mám už taky, jo? Oni jsou fakt nějak daleko od sebe. Nedivím. Ježíš, no, to je masakr. Ale to máš teď fičí pěkně. Já ho tady zoomuju, ten je asi ve skluzu. Dobré, ustal to aj s tím druhým prknem. Jo? Ten to neustal. Toho tam nemám v záběru. Tam je to málo teď. Ono se to v tom překladu z angličtiny jmenuje ano, ale ne na mém dvorku. Tedy občané s tím v zásadě souhlasí s nějakou výstavbou, ale hlavně, aby se to netýkalo jich. Takže ten problém dlouhodobě si myslím, že byl také to, že je odplňování zásob po těch podzemních vod, desítky metrů a stovky metrů od naší povrchy. Myslím, že on je hodný, že on chce vyhovět. No. I ta